Každý sní o tom, že udělá něco prvního svého druhu. Stát se nejinovativnějším, nejefektivnějším s nejmenším dopadem na životní prostředí. Ne však my. Naší prací totiž není snít. Naší prací je uskutečňovat vaše vize bez ohledu na konstrukční náročnost a technologické požadavky. Již více než 30 let dodáváme pro energetický průmysl mnoho technických řešení, která jsou první svého druhu. Řešení, která dnes fungují podle plánů v hlubokém moři nebo v bičujícím větru. Proto nás lákají ty nejnáročnější projekty na světě. Jako například vybavení největšího větrného parku v Atlantiku, zvyšování účinnosti výroby energie v Arizoně nebo výroba vodíku pro nejčistší lodní flotilu v Dánsku. Tady to máte. První svého druhu. Ale nešlo by to bez našeho inženýrského týmu, který spolupracuje s výrobními specialisty ve 2 našich závodech v Česku. Naše role v energetickém průmyslu nás přibližuje k cíli, kterým je dělat svět lepším místem. To, jak předáme planetu dalším generacím, je zcela v našich rukou. Vy nepřestávejte snít o lepším světě, my ho vytvoříme. 2JCP, powering a better world.